Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná C3. Čím začneme? No samozřejmě prvním cvičením, kde mi řeknete, jaké je zadání. Přečti sloupce. Výborně, budeme číst sloupce slov, které si nejdříve přečteme společně. Tak jdeme na to. Nádech. A čteme na hlas. Alice. Další slovo. Nádech. Opice. Ulice. Lavice. Druhý sloupeček. Pozor na něj. Otec ocet celer zajíc třetí sloupeček palec válec konec Cyril. To je jméno. Má velké písmeno na začátku slova. A další jméno je ve čtvrtém sloupečku. Čteme. Cilka, Lucka, Necky, Pecky. Pomalu jsme společně přečetli všechna slova. Nyní si přerušíte video, ještě jednou nebo dvakrát si to přečtete. K obrázkům najdete vhodná slova. A potom se vrátíte. Zkontrolujeme, porovnáme řešení a přidáme ještě interaktivní cvičení. Tak se dejte do práce. Výborně, máte hotovo. Jdeme na ty obrázky. Cože je v téhle lahvi? Hm, je to na ní napsáno. No, velkými tiskacími. A malými tiskacími to máme kde? Druhý sloupeček, druhé slovo, ocet. Tak, a co je tohle za pána? Mhm, táta. No jo, ale tady táta není slovo. Je tady slovo otec. Výborně. A někdo mu dal jméno, že to může být Cyril. Dobře, tak proč ne? Tak jedeme dál. Tady je. Mhm, myslím tohle. A napsáno třetí sloupeček, první slovo. Dobře. Tak, jdeme na další. Co je to za zeleninu? Mm, a, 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 Petržel, ne, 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 to je něco jiného. To je. Ano, Petržel vypadá jako mrkev. Ale tohle je celer, druhý sloupeček, třetí slovo. Tak, a další obrázek. Kde to najdu? Děkuji za radu. Válec. A ještě... Není tady jedna, ale je tady více. To jsou... A najdu to úplně na konci. Čtvrtý sloupeček, čtvrté slovo. Pecky. Výborně. Tak tohle máme zkontrolované. No a přidáme si to interaktivní cvičení. Bude to ubíhat a já si myslím, že rychlost tři zvládnete. Tak se soustřeďte a jdeme na čtení, pěkně na hlas. Alice. Opice. Ulice. Lavice. Otec? Ocet? Celér? Zajíc? Palec? Válec? Konec? Cyril? Silka, Lucka, Necky, Pecky. Výborně. A Alice, to už jsme tady měli. Tak a ještě jedno čtení nás čeká. To závěrečné. Ano. Všechna slova. S psací podobě. Tak, přečteme to ještě jednou a abychom se neopakovali, tak budeme slova tentokrát číst v řádku. Dupejte hlasem na první slabiky. Dávejte důraz na první slabiku, takhle se to říká. Tak jdeme na to. Alice, otec, palec, cilka. Druhý řádek. Opice, ocet, válec, ludzka. Třetí řádek. Ulice, celer, konec, necky. Poslední řádek, nádech. Lavice, Zajíc, cyril, pecky. Výborně. Takže slova v prvním cvičení jsme si důkladně procvičili a interaktivní cvičení, která tady ještě jsou, si necháme na další video.